Takže zdravíčko, my vás vítáme u prvního dílu z naší série z Albánie. Máme za sebou asi 400 kilometrů, jsme někde na odpočívadle v Maďarsku. A to zajímavé nás teprve čeká, aktuálně jsou to jenom dálnice, nic zajímavého, zácpy. Maďaři neumí jezdit na dálnicích, a to není žádná novinka. Ptáme se na jednu zásadní otázku a tou je, hodnotíš dosavadní cestu? Nevím, já jsem spala. Aha, takže někdo prostě řídí tady 400 kilometrů a někdo už si stihne i pospat, takže asi tak bych se to k tomu vyjádřil. Aktuálně nás čekají hranice Maďarsko-Chorvatsko, pak kratší úsek v Chorvatsku po dálnici a pak Bosna, ale máme aktuálně půl paté, takže nevím, jestli už nebude tma, každopádně pokud tam bude něco zajímavého, tak vám to natočíme. Aktuálně se nacházíme po hodně úmorné cestě v Bosně a Hercegovině a čeká nás cesta na bosno-černohorský hranice. Myslím, že jsme vychytali aktuálně asi to nejlepší, co jsme mohli, takže byla tma. Mlha, pršelo, voda na silnici, bouřka, blýskalo se, všechno špatně. Do toho bouračka po cestě, takže drama. Pokud se to povede, tak vám tam nahážu úryvky z druhé kamery. A teď vám natočíme, je asi 10:45, natočíme vám, jak vypadají hranice Bosny a Černé Hory. Tady jasně vidíte, jak kvalitní cesta na tento hraniční přechod jako je. A to není žádný vedlejší přechod, jo? To je jeden z hlavních přechodů mezi Bosnou a Hercegovinou a Černou Horou. Tady je vždycky náznak toho, že by třeba mohla být asfaltka, ale oni si to po 10 metrech rozmyslí, jak tady jde vidět a aktuálně po asfaltu už není památky. Krásná šotolina, nebo co to je, nebo já nevím vlastně. A do toho mlha, kaluže, takže člověk nevidí ani díry. A je to nádherné. Bylo offroad, ale... Pálí u cesty, kamarád, jeho hrby. Tak. Do toho samozřejmě začíná mlha, že jo? Aby toho šlo hodně vidět, třeba vůbec nic.
Takže aktuálně, jak jste viděli, jsme přejeli hranice Bosna, Hercegovina, Černá Hora. Jsme tady u mostu přes řeku Taru. Nějaký místní kemp tady vyhrává. Nejde moc vidět, ale je asi, já nevím, ani 11 hodin nebo nějak tak. Půl dvanácté. Nevím, jestli to je slyšet, ale proudy řeky jsou docela silný, jezdí se tady rafting a podobné věci. A je to docela hluboký, no, škoda je, že je tma, natočíme to po cestě zpátky, ta voda je průzračná. My vyrážíme dál a ozveme se vám později. Dobré ráno, ne pro vás, ale pro nás. Aktuálně po 3hodinovém spánku se nacházíme u Skaderského jezera na černohorské straně, ještě u města Bozaj. Panorama to jsou tady skvělý, vychází slunko, takže je to v topu. Do hor se budeme dostávat, až pojedeme zpátky. Vidím, že protijedoucím Černohorcům se opravdu líbí, že vám to tady natáčím. Aktuálně nás čekají hranice Černá Hora Albánie a pak vám zase uděláme nějaký záběr. Aktuálně jsme vyrazili do obce Zvernec. A nevím, jdeme tady s takovou zajímavou cestou. Nikam to neznáma. Tady vypadá to jak prales. A je nám tady do toho Albánska. Za 300 metrů odbočte doprava. Vypadá to tady aktuálně jak v Zemníkov. Rozmrdám si auto.
nejlepší, když máte krásnou cestu. Na cestě máte krávy, které mají totálně na haku a proti vám jede ještě Albánec, aby toho nebylo málo. Tak teď si berete, koho pustíte, nebo kdo pustí vás, kdo vás možná nabere tady. Slečna má siestu, ale vypadá, že se rozhoduje právě, že by mohla třeba pokusit tady naše auto. Aha, tak tady mladá má na háčku trošku. Ježiš, to je rozkošná. Aha. Nazdár. No a tak to je no. To má prostě Albány. Krásné cesty, hodně zvířat. Máme tady pana Rychlíka. Jedeme cestu SH8, která vede do Logarského národního parku, kde je Logarský průsmyk. Ale je to děs, protože jedeme 1-2. A furt plnej. Protože tady prostě někdo neumí jezdit, no.
já to ustřihnu, víte, to čas. Dobře. 3, 2, 1. Takže my se vám hlásíme z cílové destinace. Když jsme sem dali, tak jsem vám to natočil. Nacházíme se na Livat Beach, což je součástí Himary. Stará Himara je nad náma a novější zástavba je vedle nás. Cesta byla v pořádku, úspěšně jsme dojeli, všechno, co nás potkalo, jste viděli. Potkalo nás teda hrozný počasí ten rok, takže bouřky, déšť, mlha, prostě všechno, na co si vzpomenete, blesky, závaly vody, a i když jsme dojeli sem, tak tady pršelo. Tady pršelo, jsme tady, i potom ještě. Jsme tady po třetí a ještě se nám nepovedlo, aby v Albánii pršelo, ale je to možný. Jak to vypadá tady, co tady najdete, nenajdete a tak dále, tak to vám všechno natočíme. Máme toho naplánovaného docela dost, takže abyste to všechno viděli, pokusíme se vám to zaznamenat. A pokud by vás něco zajímalo, co jsme neřekli třeba, nebo je to pro vás nový, nevím, hodně lidí třeba tady už bylo, nebo sem plánuje, tak kdyby vás cokoliv zajímalo, tak už něco o Albánii, o cestě sem víme. Existuje víc variant, kurma jet, nebo ne. Míň variant, některé jsou levnější, některé jsou kratší, některé jsou pro někoho zajímavější. Ale jak říkám, kdyby vás cokoliv zajímalo, tak napište do komentářů, popřípadě nějaké vaše připomínky, co máme zlepšit, tak máme co dělat jinak, anebo líp. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čus.